Koupaliště Flošna nabízí návštěvníkům 50-metrový plavecký bazén, relaxační bazén s divokou řekou a s masážními lehátky a také dětský bazén. Dále si můžete užít dušový tobogán nebo tobogán klasický. Jedním z velkých lákadel je skluzavka Jump pro odvážné návštěvníky nebo noční koupání. I letos je pro milovníky vodních radovánek připravena řada novinek. Největší novinkou tady je druhý dětský mini tobogán Cobra, protože jsme si všimli, že to je velmi oblíbená atrakce a děti na ní čekaly dlouhé fronty, tak jsme se rozhodli, že umístíme do dětského bazénku ještě jeden. A co zatím vidíme, tak to byla skvělá volba, protože oba dva mini tobogány jsou po celý den plně obsazeny. Flošna nabízí samozřejmě i další alternativy, jako je aquasorbing, plážový volejbal nebo cvičení přímo ve vodě. Možností, jak strávit na Flošně den, je mnoho a návštěvníci si pobyt užívají. No tak protože jsem z Hradce, tak vždycky, když jsou takhle teplý dny, tak sem jdu. A co tady nejvíc využíváme, asi ten hlavní bazén, kde je ta divoká řeka a tak, tak tam s většinou tak blbnem, topíme se a tak. I ty bazény jsou jakože super, tak i ten areál, všechno, mně se to tady líbí celkově. Takže spokojenost. Spokojenost velká. Přestože je červenec extrémně teplý, rekordy návštěvnosti zatím na Flošně nepadly. Tak potom, dejme tomu smutným květnu a smutným červnu, v kterém byly jenom dva teplý dny, dvě teplý soboty a jedna ještě propršela, tak je to určitě podstatné oživení. Ale přeci jenom, když vezmu poslední víkend, tak tady každý den pršelo, buď dopoledne nebo odpoledne, tak to je na té návštěvnosti znát, ale dneska to je určitě rekordní den téhle sezóny a je tady absolutně nejvyšší návštěvnost, je to tady super. Aktuální informace o koupališti Flošna najdete na webových stránkách snhk.cz/flošna.